Dobrý den, vítám vás u již 7. dílu naší videorubriky Praktické rady pro SVJ a BD. Zima již opravdu končí a tak nastává čas, kdy my doporučujeme a radíme provést kontrolu budovy po této zimě. Proč? Letošní zima byla opravdu výrazně zimnější než ty předcházející. Bylo daleko větší množství srážek, častých dnů s vysokým větrem, dnů, kdy se nám střídaly teploty kladné a záporné. Toto jsou všechno vlivy, které právě působí na naši budovu a mohou způsobit vznik různých závad, nedostatků a podobně. Stále platí pravidlo, že daleko levnější je prevence, než potom odstraňování nějaké rozvinuté, rozsáhlé závady. Na základě těchto našich zkušeností ještě jednou říkám, doporučujeme provést kontrolu technického stavu po zimě jako takové. Jak kontrolovat? Budeme kontrolovat vizuálně, pohmatem, měřením, pohledem. Vše je důležité zdokumentovat, zapsat. Ideální je třeba zápis do tabulky, třeba tabulky ve formátu XLS. Také doporučuji vše doplnit fotografiemi. Jako technické pomůcky můžeme použít například dalekohled nebo klidně divadelní kukátko, fotoaparát třeba i v mobilu, běžný metr na puklině na fasádě můžeme použít pravítko nebo šupleru. Další moje rada zní, zkuste pro tuto kontrolu získat co nejvíce vlastníků, uživatelů ve vaše SVJ nebo BD. Velmi to pomáhá i pro budování, dá se říct, vnitřních vztahů a dobré atmosféry v rámci tohoto subjektu. Co kontrolovat? Doporučím vše, kam dohlédneme, co dosáhneme, co změříme. Jedná se především o následující oblasti. Střecha, a to střecha rovná. Kontrolujeme oplechování, vstupy, stojící vodu na této ploché střeše, případné pukliny v plášti té střechy, ukotvení technických prvků, odvody vody. U střechy sedlové tam doporučuji kontrolovat prasklou střešní krytinu, jak se říká, tašky. Rizikovými místy jsou všechny zlomy a přechody změny různého tvaru. Hřebenáče, oplechování průchodů, průvlaků, vstupů, například okolo komínu, hromosvodu a podobně. Tady doporučuji, i když to asi už nestihneme, provádět i kontrolu v průběhu zimy, jestli nám třeba neproniká při ležícím sněhu nějaká voda do vnitřních částí naší půdy. V tomto případě bych doporučil i u té sedlové střechy zkontrolovat stav krovů té konstrukce jako takové. Nezapomínejme na okapy. Pak zde máme skupinu balkony a loggie. U těch doporučuji kontrolovat zábradlí, jejich stav, jejich výplně, oplechování pochodních částí a ukotvení různých technických prvků, které se právě na těchto balkonech a loggiích nacházejí. Dostáváme se k oknům a dveřím. Relativně jednodušší je kontrola těchto technických prvků ve společných prostorách. U jednotlivých bytů je důležité vyzvat vlastníky, nájemníky, aby byl úplně přesný, ty, kteří byt užívají a mají onu praktickou zkušenost právě s okny a dveřmi. Zde sledujeme průvan při zavřeném okně, při zavřených dveřích, jeho rosení, vlhkost plísně v okolí okna, případně zhoršené ovládání oken i dveří. Zde doporučuji opravdu připravit jednoduchý formulářek a ten rozdat jednotlivým uživatelům třeba do schránek s žádostí, aby popsali případné vady, které v rámci svého bytu zjistili. Dostáváme se k obvodovému plášti. Tady kontrolujeme pukliny a mikropukliny. Vystoupnutí, propadnutí. Dobré jsou stíny ráno, dlouhé světlo, dlouhý stín.
různé zátěky. Pokud tam zátěk před zimou nebyl a nyní je, ukazuje to, že by tam mohl být nějaký problém. Změna barevných odstínů. Případně jiné změny, které jsme objevili, například vznik a růst řas a podobně. No a nesmíme zapomenout také na kontrolu dodatečných prvků v rámci toho domu. Zejména se jedná o hromosvody, antény, satelity a případně jiné technické prvky, které jsou na budově, obvodovém plášti, balkonech, lodžích umístěny. Naše další rada zní, zkuste opravdu využít zkušenosti, znalosti a poznání těch, kteří v domě bydlí. Čili zde není nutné obracet se na vlastníka jako takového, protože víme, že v mnohých případech vlastník pronajímá. Čili obraťte se opravdu na ty, kteří jednotlivé bytové jednotky užívají. My jsme pro naše přidružené členy připravili takový jednoduchý kurz právě pro práci s tabulkovým procesorem XLS nebo programem XLS, který nám opravdu výrazně může pomoci při evidenci a zaznamenávání jednotlivých takovýchto případů a potom následném vyhodnocování. No a to je, řekl bych dnes, moje poslední rada. Všechny poznatky, zkušenosti, vše, co zjistíte, je dobré nebo doporučujeme vyhodnotit a v tomto případě vlastníky, jak společenství, tak družstevníky družstva seznámit se zjištěnými skutečnostmi. Jak jsem již říkal, připravili jsme pro naše přidružené členy na platformě Zoom Meeting do dubna takové krátké, lehké školení na prohloubení využívání tabulek XLS. Takže již nyní se všichni přidružení členové mohou přihlásit, že by měli těch, kteří budou mít zájem. O tohle toto školení na náš e-mail info@pronasdom s krátkým textem hlásím se k kurzu užívání tabulek XLS. My vám následně pošleme link na Zoom meetingový room, čili online prostor, ve kterém právě toto školení proběhne. Výhoda je velká v tom, že jsme si již vyzkoušeli, že tento formát umožňuje i vzájemnou diskuzi, což je velice důležité. Takže to nebude pouze o tom, že vám ukážu, jak se to dělá, ale vy budete moct klást třeba konkrétní otázky, probrat i třeba některé záležitosti se svými kolegy. Tak. To je pro tuhle chvíli vše, já se s vámi loučím a těším se na nějaké další setkání, třeba v rámci naší rubriky, videorubriky Praktické rady pro SVJ. Takže naschledanou, nebo spíš možná naviděnou.